Čau lidi, myslím si, že je čas, abyste se to všichni dozvěděli. Chceme vám oznámit, že jsme navždy ukončili spolupráci s Fizzym a už s ním nechceme mít nic společného. Fizzy byl ještě donedávna fajn kluk, ale stalo se to tím, že ho změnila jedna holka, přesněji slepice. Vždycky jsme ho měli rádi jako kamaráda, on nás taky, ale jeho holka ho změnila a proto jsme skončili. Teď vám k tomu přiložím více videí, kdy Fizzy nás málem srazil autem. My jsme chtěli, aby to s náma vyřešil osobně, ale jelikož je srab, tak to za něj musel řešit jeho taťka. Jeho taťka přišel a řekl nám, ať jdeme k němu do kanceláře a všechno řešil za fyzio. Z ničeho nic nám řekl, že jestli nechceme točit, tak ať jdeme pryč. A sám nám taky řekl, že všechno je jeho biznis a to s Víťou byla pro nás poslední kapka. A tím nám došlo, že z kamaráda se stal jenom blbec, co to dělá pro peníze. A tím jsme si uvědomili, že veškeré přátelství šlo stranou a šlo jenom o práci. V posledních videích, co jsme točili, už jsme nebyli kamarádi, ale pracovníci. Tímto to pro nás Vítěz končí. A třeba se ještě někdy uvidíme. Čau.